Nenech zasnout své osobní vnitřní světlo. Když se narodíš, jsi jako diamant, jsi lesklá, záříš, třpití se, jsi brilantní, vyzařuješ plno světla. No a jak stárneš, tak se tvoje světlo pomalu vytrácí. Začneš ho totiž zakrývat svými limitujícími přesvědčeními, které nazbíráš cestou zvnějšku. A to je, nejsem dost dobrá, jsem hloupá, nic neumím, nic nezvládnu. A stane se to, že zakryje tu tvoji záři, to tvoje světlo, že už ho vůbec nevidíš. A co můžeš udělat, je sundat ty limitující přesvědčení pryč. Takže nejsem dost dobrá, jsem víc než dost dobrá, jsem hloupá, jsem velmi chytrá, nic neumím, umím toho opravdu hodně. Takže když to všechno sundáš, tak je tvoje světlo zase zpátky. Takže ať zase záříš, nenech tvoje světlo zhasnout a pečuj o něj. A pokud lidi nebudou mít rádi to, jak záříš, tak ať si vezmou sluneční brýle.